Today, members of parliament voted to approve a ban which could make it illegal to smoke inside restaurants in the Czech Republic. Nearly three quarters of them voted for the ban, which could go into effect on the 30th of May, World No Smoking Day. The ban is yet to be approved by the Senate and President Zeman, but what do the people of Prague think? Myslím si o tom, prostě, že by to mělo být půl na půl. Polovina nekuřácká, polovina kuřácká, že to je jakoby diskriminace pro kuřáky. Tak, já jsem kuřačka a myslím, že by se v restauracích ale kouřit nemělo, nebo by to mělo být oddělené. Já jsem nekuřačka, ale zásadně nesouhlasím s tím, aby se kouření zrušilo v restauracích. Já souhlasím s tím, aby byl schválený, že budou nekuřácké restaurace, protože mě kouř velice vadí celý život, nemám to ráda. After 2 hours in parliament, the vote was in. The ban did not get a single vote from the opposition party, ODS. Over 18,000 Czechs die each year because of smoking-related diseases. This figure is much higher than the average from other high-income countries. With nearly a third of men and a fifth of women smoking, we do not yet know how the ban will affect businesses. Corleone's in Andiel has smoking and non-smoking areas. We spoke to them to see what they think about the ban. Jelikož lidi nechtějí prostě jíst tady v té zakouřené části, takže většinou se shlukují dole ty nekuřáci. Hodně se stává, že i lidi buď občas odejdou z toho kuřáckého, anebo si čekají na to místo v tom nekuřáckém. Hodně souhlasím, protože jako my jako zaměstnanci tady 16 hodin pracujeme vlastně v zakouřeném prostředí, což není ani pro nás dobrý, byť jsme někteří kuřáci. A myslím si, že ani to naši restauraci nějak jakoby neohrozí, protože my jsme tady jakoby dobrá restaurace, máme kvalitní jídlo, lidi sem budou chodit za tím jídlem.